Nacházíme se u jednoho pražského nádraží, o kterém jsme již několikrát mluvili. Jedna z věcí, za kterou je toto nádraží zodpovědné, je pojmenování blízké autobusové zastávky. Pokud se podíváme po jejím okolí, nalezneme masivní most jižní spojky, dále rovnou tři čerpací stanice nebo cyklostézku A22 z jižního města vedoucí na nábřeží. Ta nás zavede v obou směrech do části lesa, což je jedno hezké místo v okolí. Další je historický zámek, z kterého je dnes luxusní hotel. Dokonce můžeme v okolí narazit na celkem tři rybník, které spojuje Kunratický potok. Ale k zastávce je naprosto obyčejná. V obou směrech disponuje zastávkovým zálivem, přístřežkem, odpadkovým košem a ve směru z centra dokonce i lavičkou. Čistě funkční a jednoduché, i když slovo čisté bych možná mohl vynechat. Vzdálenost od nádraží je 250, respektive 350 metrů fúzí. Nutno dodat, že nabídka spojení zde není úplně nejkvalitnější a pro přestup z vlaku lze doporučit i o dalších 200 metrů vzdálenější Dolnokrtskou. Naše zastávka sice obsluhují pouze midibusové linky, ale jsou hned v tři cíle jejich cesty, ale nejsou rozmanité. Jelikož se 121 a 117 po chvíli opět potkají v krčmě pro cestu na jižní město, je nejrozumější zvolit 170 ze Dolnokrtské než pomelu 203. I proto se jedná o jednu z nejméně vytížených zastávek i u těchto linek na atraktivní okolí, na atraktivní nádraží. Nulová občanská vybavenost. Kdo by se jezdil logicky je tak zastávka v režimu na znamení, když už ale člověk přijede, najdeme zastávku s naprosto dostatečnou výbavou, některé nevadí příznivých podmínkách z pohledu vidiče autobusu by samozřejmě mohla mít kvalitnější povrch a zábradlí designu pit by také mohlo zmizet. Ovšem, vzhledem k vytížení této zastávky se jedná o nepatrný problém a řekl bych, že si přesně takhle představuje obyčejnou a průměrnou zastávku tohoto vytížení a významu proto dostává slušných 47%.